ten strup. Tak myslím, že? Teď se pomáhám. Ale ne, teď bolí jenom jako ten strup. První start nebyl podle regulí, takže dáme si opakovaný start. Ještě to pořádku. Poštabel na jistotku je tam. Ještě roztáhnou ty Včka. Tam se stala škoda na pravém proudu. Ale se tam první se zvládá přes nohu. Nakonec se stříknu to.